V roce 1869 založilo 20 kamarádů pivovar Gambrinus, aby stvořili to nejlepší pivo z těch nejlepších ingrediencí. Nejlepší z tradice našeho pivovaru přetrvalo dodnes. A vy si tak můžete vychutnat novou Gambrinus desítku, které by neodolali ani zakladatelé. Ochutnejte novou Gambrinus desítku, do které jsme přidali více chmele a více sladu a má tak novou, plnější chuť.